viděli, komentujte. Ano, náš skvělý závodník tamhle přibíhá do cíle. Dvě krásné favoritky s ním jedou na svých kolech závodních a popoháněj ho. Ano, dodávají mu sebevědomí. Fakt úžasné. Ano, pojďte se, jak ještě může. Až z Kostelce. Je to fakt borec. Je to třída, jen se na něj podívejte. Ano, prosím lidi, pozbuďte ho. Hop, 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 hop. Ano, jak úžasné. A už jsou skoro tady. Ano, už dobíhá do cíle. Cílová páska. Jo, zvládl to. Ano, poklona k němu. Nový světový rekord. 5 minut, 23 sekund. Úžasné. Peťulko, já nefotím, já to celou dobu natáčím.